Yeah, I think it was a good match today. My first performance for the Binatka team. I really like it here. The atmosphere was great. The spectators were great. So I really like my performance and the team's performance today. So I'm really happy with the win and looking forward to continue with the team. So I'm glad. Thank you. Tak dneska premiérový start v dresu Benátek, jak se ti hrálo? Hrál se mi super, snažil jsem se udržet míč ve hře a to mi stačilo a zápas se mi podařilo. Hrál jsi proti deblovému specialistovi Pavlovi Drančákovi, za jakou taktikou jsi šel do utkání? Hlavně ten míč neskazit, pohlídat si více ty drivové výměny a moc se do nich ani nepouštět, spíše míče umístěvat a tohle byla taktika. Dnešní vítězství 7-0 proti Meteoru Praha, proti odvěkému rivalovi, je super, jsme za něj moc rádi. Meteor sice přijel v oslabené sestavě, kdy mu to bylo několik hráčů, ale myslím si, že náš tým, všichni hráči předvedli super, super výkony a dokráčili jsme k vítězství 7-0, kterýho si nesmírně vážíme. Jsem rád, že ve velmi dobrém světle se představili všichni tři další hráči. Jak Knudsen, tak Kier, tak především Mikkel Mikkelsen, který byl opravdu posilou, bylo na něm vidět jeho kvality, když před měsícem vyhrál Dutch Open, takže jsem rád, že do týmu zapadli. Myslím, že v těch deblech jsme předvedli velmi, velmi dobré výkony a nyní je potřeba na to navázat zítřejším utkání v Klimkovicích, kde si myslím, že to bude velice zajímavé utkání, že předpokládám, že Klimkovice jsou silnější tým než Meteor, ale my chceme zůstat na té vítězné vlně a držet se na špici extraligové tabulky po tomto víkendu.